Tento krásný japonský počítač je Sharp X1 Turbo. Zřejmě proto, aby Japonci neprodukovali dokonalé počítače, snaží se do nich nainstalovat vždy nějakou drobnou chybičku. Drobnou chybičku počítačů X1 tvoří kabel ke klávesnici, který puchří, vypadá ošklivě a pořádku milovní Japonci ho pak odstřihují nebo nahrazují. Protože klávesnici bez kabelu k počítači nepřipojíme, vezmeme si teď na pomoc zlatou klávesnici k běžnému Sharpu X1. Jak můžeme vidět, i tato klávesnice má droboučký problémeček s kabelem, kterému zcela spuchřila izolace a zůstaly holé drátky a zelená nit. Na funkci rostlináře to naštěstí nemá vliv a proto můžeme zkusit počítač zapnout. A můžeme bootovat. Úvodní menu je podobné jako na Sharpech starší generace. Je tu i oblíbený televizní timer. F. Drive 0. A nabootujeme si z flopiny. Apple hledá device a bootuje. Nahrál se Basic. Jakýsi startup s nabídkou funkčních kláves. A jsme v Basicu a můžeme pracovat. Znaky jsou teď užší. Vejde se jich víc na řádek, ale jsou dvojnásobně vysoké. Takže v paměti zabírá textový režim stále stejně místa, jako když byl poloviční počet znaků na řádek. Tady máme spuštěnou malou utilitu, která vypisuje obsah sektorů na disku a vidíme na ní několik věcí. Za prvé tady máme zvětšené písmo. Za druhé tady máme písmo v 80 znacích na řádek, které má stejnou výšku jako běžné písmo. Nezužívá trik s dvojitou výškou jako editor Basicu. A navíc je tady vidět, že Basic používá textová okna, kdy při výpisu textu do okna scrolluje samotné okno, ale to, co je mimo okno, to neskroluje. Vypíšeme si boot sektor, sektor číslo 0 a uvidíme, kde se bude scrollovat. V Basicu si můžeme prohlédnout obsah diskety. A zkusit si nahrát některý z programů. A demonstrační program si teď spustíme. Dohráváme data. Tento demonstrační program vlastně nevyužívá žádných vymožeností Sharpu X1, které by neměl už obyčejný Sharp X1. Nevyužívá ani víc bodů na řádek ve vyšším rozlišení, protože to vyžaduje monitor, který umí VGA frekvence. Ani nevyužívá OPM zvuk, hraje normálně na AIčku.
A když se podíváme na pohybující se objekty, zjistíme, že má stále těch 8 základních barev jako jakýkoliv jiný Sharp X1. Když nám počítač zvučí, můžeme si ukázat, že můžeme snadno seřizovat hlasitost takovýmhle kroutítkem. A to v případě, že nemáme televizi, která by šla ovládat na dálku těmito tlačítky pro ovládání hlasitosti. Na panelu najdeme ještě tlačítka Reset a NME. Tlačítko, které přepíná zdroje externího videa. A tohle důležité tlačítko, které přepíná rozlišení standardní nebo vysoké. Projeví se při restartu počítače. Toto je konektor pro připojení myši. Tak si předvedeme, co nám udělá vysoké rozlišení, když počítač zresetujeme. Na panelu se nám rozsvítilo vysoké rozlišení, ale vidíme, že na monitoru nic nevidíme. Je to totiž tím, že teď běží VGA frekvence, standardní Sharpy monitor to umí, běžný videomonitor to nezvládá. Přepneme tedy z vysokého rozlišení zpět do standardního a po resetu nám Sharp opět normálně zobrazuje. A teď si Sharp X1 Turbo trochu prohlédneme. Čelní stranu s disketovými jednotkami, kontrolkami a tady tím otvíracím panelem jsme už viděli. Z boku má počítač ventilátor a zadní strana. Na té toho najdeme nejvíc. Co tu tedy všechno máme? Máme tu hlavní vypínač. Napájení. Japonci profesionálové pamatovali i na šroubky pro uzemnění. Tady, tady. Pak tady máme, stejně jako na Sharpu X1C, na tom kompaktním, konektor RGB, konektor pro dálkové ovládání televize. Tady je konektor magnetofonu, zakrytý takovouhle čepičkou. Vstup externího signálu pro video, sériový konektor RS232, externí disketovka. Tady je vyvedeno teloper, v podstatě další obrazové záležitosti, zvukový výstup, připojení tiskárny, druhý konektor na myš, dva konektory pro joysticky, konektor pro externí klávesnici. A tady jsou dva sloty. Starší modely Sharpu X1 měly prostor i pro 4 sloty. Jeden z těchto slotů, do kterých se dávají standardní šarpácké karty, je osazený kartou s zvukovým čipem OPM. Na Sharpu X1 Turbo se zvukový výstup z AIčka a OPM spolu nemíchá, každý se připojí na vlastní reproduktory. Sharp X1 Turbo Z, který má tuto kartu zabudovanou, už má výstup společný. Starší modely X1 Turbo Z mají ovladače hlasitosti 2, jeden pro PSGčko nebo AIčko a druhý pro OPM. Poslední model X1 Turbo Z v rámci šetření má ovladač hlasitosti jenom jeden. Tady vidíme ovladač hlasitosti přímo na kartě.